Má název HSV, je z plastů, firma se odchýlila od ostatních firm, které vyrábí hliník. A také se tam vidíme, že to dlouhá výzvozová hra. Tím pádem je celá stěna rychle postavena a je velmi levná. V břehu řeky je patrný. 1, start! Jo, to je ono. Dva, 1, start! Přemýšlíme. Systém má výhodu v tom, že se tam nemusí používat. Připravených sloupů se naskládají desky, které se posléze zatěsní. Jedna, takhle právě se rozvalí třeba. Kolik to řekni? To tady vypadá, že se voda. Víte, že jestli nejste připraveni na přidávání boury, tak tam nebude nic jiného říkat. Možná vždycky říkat ten stačí. Když se plavat. Tak, než se nám to naplní, tak si to říkala, aby se přesunuje později tamhle k našemu přístavišti. Takže jsme něco o našem jeřábu, který chvíli nadednou. Je to jeřáb obvykle. Pro zásobování, nebo když máte zaplavený jenom sklep a hodný čas se domů vám funguje, tak abyste mohli přecházet. Naší druhé nádrži se staví loď Relax 420 záchranář. Tuto loď se dají složité na břídě. Většina objektů, které to nějak chrání domácí, tak mají břídě, takže se nechá takto použít. A se buď klíčem, anebo v tomto případě použití otačky. Když to zkusit, tak stejně běžte na schody a můžete to klidně zkusit. Takže nebojíte vod. Odstředy CBS, které jsou volné pro zavírá okno, je to protipožární opatření od 4 dola. Je to jedinečné na světě, že to není potřeba žádná další bomba. To je úplně soudál. Jako stěrka. Pojďme! Stěrka podívají do lístí. Poslední výrobky, které tady jsou určitě autoritárské.